Drazí bratři, kněží, drazí přátelé. Depuis une semaine, nous parcourons votre pays avec la relique du cœur du curé d'Ars. Už týden putujeme po vaší zemi s relikví srdce svatého faráře Arského. Et nous sentons grandir de plus en plus la ferveur, l'affection et la joie. A cítíme, jak ta radost a vřelé přijetí neustále roste. Fait une confidence dans cette église depuis le début de cette messe, je ressens particulièrement la grâce de l'enfance spirituelle. Ah, chci se s vámi podělit o svůj osobní zážitek od chvíle, kdy jsem vstoupil do tohoto kostela, tak cítím takovou mimořádnou zvláštní milost Božího dětství. Et en même temps quelque chose de la force qui peut traverser les épreuves. A zároveň velikou sílu, která dokáže překonat zkoušky. La force de la croix. To je síla kříže. Ici dans cette église, dans cette paroisse, se rencontrent Anna et Saint Jean-Marie. Na tomto místě, v této farnosti se nyní setkávají dvě osobnosti, vaše Anička a svatý farář Arský. Anna, qui depuis son lit de souffrance, Anička, která na své lůžku utrpení, dans une union profonde avec Jésus et Marie, v hlubokém sjednocení s Ježíšem a Marií, s'est offerte pour la sanctification des prêtres et de la jeunesse. Se obětovala za svaté kněze a také za mládež. Saint Jean-Marie Vianney, svatý Jan Maria Vianney, humble et pauvre curé d'Ars, chudý a pokorný kněz z Arzu, tout donné à Dieu et tout donné aux hommes, který si nic nenechal pro sebe a všechno dával Bohu a lidem. Dans la prière, les sacrements, v modlitbě, ve svátostech, tout spécialement la confession, zvláště ve svátosti smíření, ve svaté zpovědi, mais aussi dans son attention aux plus petits et aux plus pauvres. Ale také v tom, s jakou láskou se věnoval těm nejmenším a nejubožejším. Les deux n'ont rien gardé pour eux. Jim oběma je společné to, že si nic nenechali pro sebe. Ils ont tout donné en se donnant eux-mêmes. Dali všechno, dali sami sebe. Par amour. A to všechno z lásky. C'est la première leçon que nous retenons de cette rencontre. A to je taková první věc, kterou se můžeme naučit od těchto dvou. La deuxième leçon, c'est la souffrance comme chemin d'union à Jésus. Tou druhou věcí, kterou bychom se od nich mohli učit, je, že utrpení je vlastně cestou lásky k Ježíši Kristu. Et comme source de fécondité pour notre vie. A že vlastně utrpení může být zdrojem plodnosti našeho života. La souffrance est porteuse de vie. Utrpení je nositelkou života. Seulement quand elle est unie à la souffrance de Jésus. Ale pouze tehdy, když je sjednocena s utrpením našeho Pána Ježíše. Nous n'avons pas à la rechercher. Nemusíme to utrpení nějak zvlášť vyhledat. Mais quand elle se présente à nous, ale když nějaké přijde, elle peut être offerte. Tak ho můžeme nabídnout, obětovat. Pour que nous ne soyons pas écrasés. Aby nás to utrpení nerozdrtilo. Pour que nous ne soyons pas enfermés dans cette souffrance. Abychom se do toho utrpení neuzavřeli. Ainsi, le curé d'Ars invitait à aimer les croix. A tak svatý farář Arský vždy zval a i nyní nás zve k tomu, abychom milovali své kříže. C'est-à-dire les épreuves de nos vies. To znamená zkoušky našeho života. Pas pour elle. Ne pro ně samotné.
mais pour nous unir à Jésus souffrant. Ale proto, aby nám pomohli sjednotit se s trpícím Ježíšem. Et pour goûter la force de cette union. A abychom mohli zakusit sílu, která z tohoto sjednocení s Ježíšem pramení. Il disait, říkal, les croix transformées dans les flammes de l'amour, kříže proměněné v plamenech lásky, sont comme un fagot d'épines, jsou jako hrst trní, qu'on jette dans le feu, kterou hodíme do ohně, et que le feu réduit en cendres, a kterou oheň promění na popel. Les épines sont dures, trní je tvrdé, mais les cendres sont douces, ale popel je úplně jemňonký. Alors ne cherchons pas la souffrance, a tak nevyhledávejme utrpení, mais laissons Jésus nous unir à lui, ale dovolme Ježíši, aby nás spojil sám se sebou, pour qu'il soit fort en nous, aby to byl on, kdo v nás bude silný. La troisième leçon de la rencontre entre Anna et Jean-Marie. Třetí věc, kterou si můžeme vzít z toho setkání Aničky a svatého Jana Marie Vianney, c'est leur commune estime du sacerdoce. Jejich společná hluboká úcta ke kněžství. Saint Jean-Marie disait avec audace, svatý Jan Maria říkal s odvahou, si je rencontrais un prêtre et un ange, kdybych potkal kněze a anděla, je saluerais le prêtre avant de saluer l'ange. Jako prvního bych pozdravil kněze. Celui-ci est l'ami de Dieu, protože kněz je přítel Ježíše. Mais le prêtre tient sa place. Anděl je přítel Boha, ale kněz je někdo, kdo přímo stojí na místě Boha, kdo zastupuje Boha. Il a eu aussi cette parole célèbre, et combien vrai. Také řekl následující větu, která je velmi pravdivá. Laissez une paroisse 20 ans sans prêtre, et on y adorera les bêtes. Nechte nějakou farnost 20 let bez kněze a začnou tam uctívat dobytek. Apprenons de ces deux amis de Dieu. Naučme se od těchto dvou Ježíšových přátel. A reconnaître dans le prêtre. Rozpoznávat v knězi. Le Père qui nous fait naître à la vie divine. Otce, který nás vede k životu božskému. Le Père qui nourrit notre âme. Otce, který vyživuje naši duši. Avec le pain de la parole et de l'Eucharistie. Chlebem Božího slova a Eucharistie. Le Père qui guérit notre âme dans le sacrement du pardon. Otce, který uzdravuje naši duši ve svátosti odpuštění. Et qui nous montre ainsi le chemin du ciel. A který nám tak ukazuje cestu do nebe. Nous confions à Anna et à Saint Jean-Marie tous les prêtres qui ont croisé le chemin de notre vie. Chtěl bych, abychom nyní svěřili Aničce a svatému faráři Arskému všechny kněze, které jsme za celý svůj život potkali. Tous ceux qui aujourd'hui nous guident sur le chemin de la foi. Všechny kněze, kteří nás právě dnes vedou na cestě k Bohu. Priez pour que nous soyons pour vous. Modlete se prosím, abychom my kněží byli pro vás des reflets vivants du cœur de Dieu. Živými odlesky Božího srdce. Car, comme disait Saint Jean-Marie Vianney, protože jak říkal svatý Jan Maria Vianney, le sacerdoce, c'est l'amour du cœur de Jésus. Kněžství je láska Ježíšova srdce. Auprès du cœur du curé d'Ars. Nyní, když jsme v blízkosti srdce svatého faráře Arského. Ce cœur d'un prêtre qui a tant aimé Dieu et les hommes. V blízkosti srdce, které tolik milovalo Boha a všechny lidi. Demandons-lui. Prosme ho. De découvrir comment aimer Dieu.
aby nám pomohl objevit, jak máme milovat Boha. Et nos frères. A jak máme milovat své bratry. En engageant toute notre vie. Tím, že do tohoto díla zapojíme celý svůj život.